Tak, natáčím vůbec. Jo, tak ahoj, vítám vás Filip a jak už víte, tak minulý video bylo zase info a říkal jsem tam, že nebude vodko, bohužel, a že bude dneska ten Minecraft. Naštěstí mi to dneska všechno hraje do karet, protože rodiče jedou pryč, mají nějakou schůzku a vrátí se až za 2 hodiny, takže mám dost času. Dneska rovnou můžu natočit 2 díly, tady ten díl Minecraftu a potom ještě mám jeden díl. A to je parkour a to asi dneska nestihnu, protože než se tady to tam dá, tak to potřebuji z baterky. Já mám, no aha, tak to je dobrý, stejně to nevystačí. No to tam bude trvat asi 2 hodiny, než se to tam nahraje. Tady to video, protože bude mimořádně další než ukázka světa z tamtoho Minecraftu, jak už není, bohužel, a bude to něco delší, mohlo by to být skoro až hodina. To nevím zrovna, jestli to až takhle udělám. No a jdeme na to prostě. Tady YouTube, já nevím, jestli jsem připraven. Nejsem. To je chyba. No to nevadí. No, jestli se divíte jako kde jsem, tak jestli znáte síť 1 a 1. Normálně 3 jedničky vedle sebe. Tak takhle tady se objeví 2 tady ty chrámy vedle sebe. Já už jsem jeden trošku skopal, protože potřebuju hodně sandstoneů. A budu dělat hodně farem. Podobný, třeba takovýhle farmě. Nic v ní nemám, protože nemám dostatek seedů. Mám jenom 8. Nemám ani motiku, takže je to taky na hovno. A tak no. No tady to nevíte, tady to je můj baráček a provedu vás tady. To ne, že ne. A tady ta truhla. Ty enchant knihy, zlato, té brnění na koně a ta helma. Potom to maso, kosti, šípy a to je všechno. Tohle to všecko bylo v těch chrámech 2. A ještě tam bylo potom hodně železa a to žádný nemám. Tam jak jsem byl, tak tam něco málo bylo, tady mám 2, tady mám 4. A já mám v plánu udělat si ještě jednu věc. Ale nejdřív vás ještě tady provedu. No. Tady jak je na zemi ten cobblestone, tak tady byl můj baráček, bývalý to je. Tady jsem dříve jako bydlel na nouzi, protože jsem měl nouzi. Tady se budeme zdravit, nekopíruju Pedra, nebojte se, nekopíruju, až takovýhle chtěl nejsem. Tady ta díra je hodně dobrá, já jsem ji mohl dávno využít, ale řekl jsem si, že ne, já budu hrát tady s tím. Tady, ne, tady split controls. Teďka je to hodně dobrý. Tamhle dole, jak vidíte, tady tenhle blok. A potom tenhle ten blok, tak tam najdou potom schody. A mně se to strašně líbí. Já vám potom ukážu. No, vlastně já to můžu ukázat hned. Mám času habaděj, takže ne, tam ten tempel. To je pěkný, vypadá to jako nějaký zvíře. No, a tady máme ty schody, jak jsem o nich mluvil. A tady vidíte tu díru. Jsem ukazoval na tady to a na tady ten blok jsem ukazoval. A tady mám vlastně doly. Tady jsem skoro všechno získal. A jsem získal i dokonce i lávu na cobblestone generátor, který mám nyní zapojený. Mám ho skoro automatický. Prostě jak se tam dělá ten cobble, tak pod tím mám hopper tam jenom ničím a mám 5% podobnost, že mi to spadne do té lávy. Jenom 5%, což je hodně dobrý. Ale plánuji si udělat 2 a plánuji si to udělat plnoautomatický. A na to potřebuji redstone, ty pistny a takový. A potom ještě potřebuju něco, co by mi ten kobly těžilo samo a okamžitě ukládalo do tuhly. Bohužel tady nemám mody, takže kdyby jsem si nějaký stáhnul a používal je, tak by to šlo.
Nějaký mody by tu šly, ale já, no nevím. Portal Gana fungovala. To už vím. No. Portal Gun fungovala. To mám ověření. Portal Gun je hodně dobrá. A takový. No, tady se natěžilo nějaký uhlí, protože mám ho nouzi. Mám nouzi hlavně o torčky. O dřevo mám. O koble moc nemám. O písek a sandstone to už ani náhodou. O jídlo trochu mám. A jo, a jak jsem tam ukazoval tu ukázku, jsem tam nebyl moc slyšet. Tak já jsem zapomněl představit ještě tady tu věc. Rough Mutton, nebo jak se čte. To je maso a padá z ovcí. Protože když zabijete ovci, tak v tady té verzi už z toho nedostanete jenom tu vlnu. A když nějaký expy, a teď z toho dostanete vlnu, expy a dokonce žrádlo. Což, neber to no. Co dneska vůbec dává? A co? Aha, odpoledky. No. Polední televizní noviny, to já nenávidím. Tady je další. A tady to uhlí je. Tady jsem těžil. To mám na roztěžení. A mezi tím, jak vidíte, trochu víc jsem hrál za kamerou. Jsem to v tom informacích říkal, že dost hraju taky za kamerou. Pardon. Že jako dost hraju za kamerou. Nebojte se, nečítuju. Protože tohle je můj poctivák. V něm chci všechno bez cheatů. I v tamtom, jak jsem mi podělal. V tom jsem měl taky všechno bez cheatů. Úplně všecko, jenom jsem hodně hrál za kamerou. A to je tohle. Tamhle zkusíme stěžit tady tu věž. A tady tu ty dvě, to patří k tomu starému chrámu. Který už tam není. Jo, vám ukážu, co mám všechno v bednách. Jo, tady to mi trvalo postavit, vykopat, postavit, přinést dirt, vodu, no, rozeslat torče, postavit to všecko, nevím. To mi trvalo asi tak půl hodiny. Baráček trval 5 minut. To je dost velký rozdíl. Tady zahrada půl hodiny, baráček, ve kterém jsem skoro furt, jenom 5 minut. To je kráva. Začíná zapadat slunko. Půjdem chrápat. Jo, tady. Tohle je všecko jenom z toho chrámu a z toho, jak tam je ta farma. Tam vlastně byla jenom nějaká má prohlubeň. A obyčejný písek, který tam vidíte, je právě z té jámy. A jinak všechny ty sandstony schody a tohle, počkej, mám tady. Všechno, co je tam z toho sandstoneu, tak to je z těch chrámů. A jako obyčejný písek, jak říkám, ten je tam tu. Něco leze v mouchy, co to leze. Tady mám dřevo. Moc ho nemám. Ještě před natáčením jsem ho tam měl asi tak. A tady ty trůz znáte. A tam se vytěžím to železo, jak jsme začali. Jak nech v krku. Znáte ten pocit, jako když chcete hodně nadechnout. Hned se vám zašimrá v krku. A donutí vás to prostě zakašlat. To je to nejhorší potom. Je teď mi to naštěstí a tady je nějaká jeskyňka. Mně se říká strašně hodí veškerý železo. Jakýkoliv, i třeba jeden kousek železa lepší než drátem do oka. To je pravda. Jak to mám A jak tam mám připravenou tu mapu, tak chci si ji zahrát s vámi. Nechci bez vás, protože je mi to trochu líto, že furt všechno hraju za kamerou. A takový, tak prostě teďka chci před kamerou. Jo, to je tohle. Počkej, já se zvýším jas. Nic nevidím. Teď už něco vidím.
Jestli vy nic nevidíte, tak je mi to líto. Bucho! Tak je mi to líto. Já tady vidím dobře. Zase muchy všude. Tady, já jsem nějaký oblíbenec much. Já tady nemůžu být půl minuty bez mouchy. Tady kolem mě asi 5 masařek, 2 obyčejný. No to je hrozný. Že je tady bzuče. Všude. Otravný. A to já jsem myslel, že to je železný. Mrsk. Kolik mám? 5. Jo, to je... A item hopper. Kolik mám? Já tady mám 30. Jsem úplně mokrý. Je dobrý. Jsem úplně mokrý. Jsem nechtěl, no. Tak jdeme ven. Já vám ukázal ten... No, zboříme ty 2 věže. No. Jo a dojdeme si dolů pro ty TNTčka. Vidíte, tady je to jeden prostřed chrámu. A tady. A půjdeme dolů. Hlavně si pro ty truhly. Pro ty truhly taky. Ale schválně, jestli se to respawnulo. Ne, to je škoda. To je škoda. Kdyby se to respawnulo a ty věci tam byly znova, tak jsem rád jak blecha. Prostě bych jsem tady skákal jsem a tam nahoru dolů dával doprava jako blechy a prostě že jsem byl strašně rád. Tak teď si tady vezmu ty TNTčka. Jo, tak tady. To bude potom nálož. Ježiš, ty mouchy jsou fakt otravný. Já ty TNTčka nepotřebuju krumpat. No. To je dobrý. Ty TNTčka se mi... Jeskyně. Ty krása. To je dobrý, tak tady mám hnedka přístup do jeskyň. Krása, ještě že jsem to tady kopal. No ale nic moc to není. Pár uhlíků. Pár uhlovodíků. Ne, jenom pár uhlí. No tady ještě to vede dolů. Mouchy, je, kde to jsem, já se nechci utíct, nevidím. Jo, tady je voda, hovnost. Oh, děláte si ze mě prdel. Děláte si ze mě prdel. Já tady asi 15 hodin v kuse. Kousek od rána, kdy mám vstávat, hledám opuštěné doly. Jdu do chrámu, omylem ukopnu blok. A dostanu jdu dolů. Tady nejdu opuštěné doly. Tak to chci mít pech. A jaké železo ho vidím. Kráso, tady budou spawnery. To se bude expert. Kráso, tady toho je. Ty vole. Tady jsem měl jít už předtím. A měl bych toho více ukazovat. Tady něco svítí. Tamhle. To je torčka. Že ano? No jasně. Kráso. No. Krás tady toho je. A další. A další. Kráso, kolik toho tady je? Ty vole. Tady je. Tady. Kolik toho tady je? Ty vole. Čekat. Já tady chodím furt. Já jsem si nevědomý, pardon. Jestli jste teďka křičeli u telefonu, u počítačů a takový ty kriple, chodíš furt dokola. Pardon, já jsem z toho vůbec nevšiml. Tam je světlo. Budíš světlo? Ne. Ty kráso, tady je hnedka dungeon. Tady je dungeon, děláte si ze mě píču? Jo, tady je dungeon. Tady je dungeon jak hovno. Ne, není. Tak proč je tady ten most tam? Není tady bugle jako? Čekat. Teďka trochu zmatený. Trochu víc.
Krásné, to jsem vůbec neměla ani ale v plánu. Já jsem v plánu ještě ukázat cobblestone generátor a dělat nějaký věci, ne? Tady dělat nějaké věci a potom ukázat cobblestone generátor. Nebyl plánovaný. A jestli je tady někde dungeon, tak je to dobře. Mám krumpáč. Já nemám krumpáč. Ani dřevo. Dřevo mám. Ještě jsem ty doly našel. Já mám takovou kliku. Ty kráso. Ještě, že v těch dolech je takhle dřevo. Kdyby nebylo, tak jsem v řeti. A nedostanu se ani nahoru. To. Ty krása, já mám kliku. Já mám sprdale kliku, kámo. Kráso. Já jsem na čoru. Počkej, já jsem tady vzal nějakou torčku. Jo, mám 2 torčky. Ano, tady to zmizelo, to světlo. Tady krafťák, mrsk. Tady mrsk. Ježišmarja. No a dneska to bude trochu delší, no, asi jak jsem říkal. Už natáhnu 16 minut. Mně to přijde jako tak půl minuty, tady to natáčení, ale je to už hodně dlouho. Popravdě. Zase hovno vidím. Tak tady nic, no. Tak to jsem zklamaný. Doufal jsem, že tam bude dungeon, že budu mít další enchant knihy navíc. Ale hovno. Mě to vždycky nadchne. Jakože jsem rád. A potom mrsk. Dají tam stone, já si myslím, že tam je dungeon, že dostanou nové věci, další zlato, možná dia. No ale tam jenom třeba nic plácím, no. To mě je slavno. A ty koleje si vezmu domů. Ty si tam vezmu. Krumpáčem? Ne, tak čím to píče? Si krumpáčem, já nevím. Ani nevím, čím se těží koleje. Myslím, že krumpikem. Ale budou se hodit. Pak se budou hodit. Ale tam jsem viděl železo a jsem si ho nevzal. Jsem se asi ztratil. Já jsem si tím běháním v kruzích zamotal, tady je železo, zamotal hlavu. Teď ani nevím, kde mi hlava stojí. Nevím, že nějak, to je další. Ježišmarja, tady je to úplně prolezlý. Ještě jsem na to narazil. Kdyby tady byly waypointy, tak mám waypoint doma. Potom mám waypoint někde tady, jak když se našel teleportovat. Další železo. Tak bych jsem to hnedka využil, už bych jsem byl doma teleportem s waypointem. Takový, no. Místa. Moc ne. Jednu tu trhu budu muset zanechat. Je tady další. Soutěž, co na to Češi. To je hrozný. Jsou tam nějaké otázky a odpovědi, které jsem ani já... Hlava, tu beru domů. Který jsem ani já nevěděl. A díky tomu... Do píči. Nic nevidím. Tady někde byla voda. Já to přežiju. Já mám full iron, takže mi to moc neublíží. Já nenávidím lagy. Kdo neskáče, není Čech. Kdo neskáče, není Čech. No, takto. Máš po ptákách stejně jedna pálivá. Ale ještě jsem tam něco jiného. Já se znám, já to překliknu a teď mám mávu pod nohama. Je další železo. Cikán železo beru domů. A tady si někde musím vyrobit schody. Jen tohle. Tady končí opuštění a začínají normální. A další. Je lapis! Já jsem jako hluboko. Kámo. Tak tady to bude hlubinný díl. Tady je lapis. Nepotřebuji iron, že jo? No.
Ne. Neposudu, to je dobře. To je ale dobře. Krásovapy sberu domů. Ale díly by se mi nějaký... Mám tady ten krafťák. Já si jdu pro dřevo. Já jsem dřevák. Ty, kde to je? Jsem ztratil opuštěné doly? Já si ze mě srandu. V tomhle díle je najdu a hnedka je ztratím. Tohle je ale demence na elementární úrovni, dámy a pánové. Ty vole, to mě štve. Ne, na hovno. To bylo jako jediný dřevo, který jsem tady měl. Uhlí tady mám 3 prdele taky. Ty vole, to mě sere. Neměl jsem sem chodit. Dává zdarma, ne? Doly jsou v píči. Doly, oblíbené doly. Do píče, ještě si spadnu do mé vlastní díry. Oblíbené doly, já je mám tak rád. Jo, jsou tady dobrý. Tady má být dungeon. Tady má být... To je zlato. To je zlato. To je voda. Já ti dám perníčka. Já nechci perník. Ani Bernýho. Ani Hermího. Hermika nechci. No, teďka se tady těžím tohleto dřevo. A půjdeme tam dolů. Si dál jako pro tamto. A těžím si ho fakt hodně. Na krafťák a na hodně věcí. Já už začínám mít asi přeškvařený telefon, to mě sere. On se strašně snadno přeškvaří. Já půl hodiny hraju Minecraft večer, mám přeškvařený, jdu na YouTube, tam mi mezi tím vychladne, jdu na Minecraft, tam se mi zase jako rozpálí, potom jdu zase na YouTube, tam vychladne a takhle to dělám hodně dlouho, no. To se mi to zasekne. Boží. Úplně boží. Já chci mít třeba kopu nahoru. A tam se mi zasekne. A hlavně je, že tu nějaký je. Toto musím být hodně rád. Nebýt těch dolů. Jsem přeti. Ale začínám jsem trochu lagovat. Když se zdal, že tam bylo železo. Mňam, mňam, mňam. Před chvíli jsem se koukal na Bed Wars. Jak tam byl Man, Pedro, Gamer a House. Mám takový pocit, že tyhle ti všichni natáčeli tam Bed Wars, ale nedokoukal jsem to. Ještě jsem tady skopal trošku. To se nám bude hodně hodit. Kolik toho mám? 23, jo, to je úplně libový. To je úplně libový, já začínám základní věci, začínám v podzemí. To je úplně boží. Kdy to bylo tady tudy. Jo, tady byla ta láva. Tady byla ta láva, jak tekla do píče. Tak a teď by jsem tady šel našel. To by jsem byl rád. To byste sami viděli, že tady chodím poctivě. A ještě do toho potně. Protože nemám torčky. Ono světlo není tolik dobrý. No. I když máte zapný moby, tak je hodně dobrý. No. Nějak moc železa. Fakt nějak je ho tu moc. Začíná se mi to hodně líbit. Někteří možná očekávají, jakože už mi to začíná strát. Už jdu tolik železa, ale je to... Ne. Tady budou diamanty poblíž. Ty kostek mohly být už diamanty. Jsou to takhle lávový jezera. Tak to není pochyb, jakože kousek odsud bude diamanty. Tady by jsem kopnul pode mnou láva a nade mnou diamanty. Jsem úplně rád. Přeskakal jako blecha. Mám udělat nějaký místo, mám? No, jsme tam stakuje, ještě lepší. Kráso. Mrs.
Ty vole, tady nic není. To je jako takhle malý jezdírko, jo. Mě sereš. Jezero je tam malý ještě je toho. Máš ho malý. Máš ho malý noči. Urob ho větší, nestříkej tam lávu. Byl bych jsem rád, kdybys tam nestříkal nějaký ty diamanty. Come on noči, nemám na tebe celý den. Tady to končí. Tak to je jezero na dvě věci, na hovno a na prd. Vystříkal toho jezera tam málo. Fakt ho tam vystříkal málo. Čekal jsem, že ho tam vystříkal dvojnásobek. A ještě se tam vystříká modrou tvrdou tekutinu jménem diamant. Slepák. Kdyby jsem přehlídl nějaký železo, tak pardon, ale já mám stejně dost, že ano. 30 ty krásu. Tolik jsem neměl železo, ani nepamatuju. No. V minulém světě jsem ho měl asi 5krát víc. Jsem ho měl snad pár staků. Plus minus. Negroza mi nehrozí. A jestli znáte tu reklamu, jak tam jsou ty skytlesničky, to je úplná volovina. Mně přijde, že je to úplná volovina, nevím, co to má jako společný se Skittles. To piči. What? Tak počkat. Už tady to asi rozloučím. Protože už se mi to splituje. Tak ahoj, loučí se s vámi Filip a tady odsud budeme dál pokračovat. Tak ahoj.